Vážení diváci, v našem pravidelném přehledu vám nabídnu tipy na kulturní a společenské akce, které se v těchto adventních dnech uskuteční v Tachově. Na pátek 16. prosince připravuje Základní škola Hornická vypouštění balónků s přáním Ježíškovi. Akce začne v 15:30 odpoledne. Balónky budou pro zájemce k dispozici zdarma. Samotné vypouštění přijde na řadu v 16 hodin. Na místě bude probíhat také vánoční jarmark s výrobky žáků školy. V sobotu 17. prosince se v Tachově uskuteční Ježíškova cesta, tedy vánočně laděná vycházka svátečně nazdobenou knížecí alejí. Start bude od 17 do 18 hodin u zdejší rychty. Na trase se můžete těšit na betlém, živou hudbu a také strom přání. Ozdoby na něj bude možné vyrobit v dílně na startu, a to už od 16 hodin. Na sobotu 17. prosince je i tato pozvánka. V místním společenském sále se uskuteční vánoční koncert Dechového orchestru Mladých Tachov. Začátek je v 17 hodin. V neděli 18. prosince bude společenský sál patřit Tachovskému dětskému sboru. Jeho vánoční koncert začne v 17 hodin. Vystoupí všechna přípravná oddělení a samozřejmě také hlavní sbor. V pondělí 19. prosince se budou v Tachově opět promítat staré fotografie našeho města. Tentokrát budou snímky tematicky zaměřené na vzpomínky na socialismus. Připraveno bude i několik hádanek a dva dobové filmy o městě. Akce se koná v sále bývalého sídla MKS na náměstí od 18 hodin. Na středu 21. prosince připravuje Městské kulturní středisko promítání české pohádky Princezna zakletá v čase 2. Koná se v sále bývalého sídla MKS na náměstí, začátek je v 17 hodin. Tachovští skauti budou v pátek 23. prosince lidem opět rozdávat betlémské světlo. Vyzvednout si ho můžete na náměstí v době od 15 do 18 hodin. Pro zájemce budou k dispozici i provizorní lucerny, aby si mohli světlo odnést domů. To je z aktuálního přehledu vše. Přeji pokud možno pohodový zbytek adventu a těším se opět brzy na viděnou.